Dělení číslem 7, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha. 28 žáků se rozdělilo do skupinek po sedmi. Kolik skupinek žáci vytvořili? Doplníme zápis. Celkem informaci o všech žácích najdeme zde. 28. No a já si tady překontroluji, jestli jich je tady 28 připravených. Takže v každé řadě 7 a jsou 4, 4 x 7 rovná se 28, takže to je v pořádku. A právě po těch sedmi chtěli tvořit skupinky. Takže jdeme na to. Jedna skupinka, takhle, 4, 5,

takže mě to vyjde přesně, nic mi nezbyde na čtyři skupiny. Takže teďka jsme si s názorněním dokázali, že 28 dětí děleno sedmi, čili vytvořili skupiny po sedmi, rovná se čtyři. Jeden, dva, tři čtyři skupiny. Kolik skupinek žáci vytvořili? To je otázka. Žáci vytvořili čtyři skupinky. Žáci, velké ž, na začátku věty, žáci, co měká souhláska, měké i, žáci, dopíšu znamenka, vytvořili, tvořit, vytvořit předponavy s tvrdým i, vyt, vo ř měkké. I ř protože měkká souhláska vytvořili také měkké i protože žáci vytvořili čtyři skupinky. Tam bude měkké i. Aha. S ku -pinky. protože to skupinky není ve výjmenovaných slovech. A k je tvrdá souhláska skupin. Takže tvrdé i na konci věty tečka. Kolik skupinek žáci vytvořili? Žáci vytvořili čtyři skupinky, protože 28 děleno 7 rovná se 4. Fajn, hotovo, dejte se do toho.